Já potřebuji říct, že já mám zakázáno zpívat v autě, když jsem tam sama. Tak strašně jako zpívám. Takže tak uvidíme, no. To bude ještě my to pak posoudíme. Tohle to poznáš, jak bude hluchý to bude... už. Tak počkej, a řekni mi, jestli už to tam jakoby... Tak. Ještě. Oh, sakra, počkej. Tak už vím, počkej. Tak už jsem hodně blízko, ale počkej. No, ne? Tak možná dál. Mega to znáš, ježiši. No tak počkej, ještě pojď. Ne, teď už to dávám úplně blbě. Tak asi ne. Nic. Tak to bude rychlý, chci říct. To bude hodně rychlý. Ne, já fakt neumím, ne, to mě to vůbec nejde. Ne, jsi skvělá. Ale v mý hlavě to zní fakt dobře. Jako. No, jo, to je jasný, tady taky. To je má hrozně... Já jsem chtěl říct, kdo se hájem. Ne, no, tak ono to zní možná podobně. Tak pojď, zákon. Zákon. Tak pojď. Možná nebudu nejhorší v týmu. Ježiš, tohle neznám. Tak zákon. Tak zákon. Co dobrý já to vůbec... Taky neznám. To taky neznám. Já jsem asi jako tak hlupa to bude hodně rychlý. Na hudbu, evidentně. Ježíš, tohle, stopečky. Když se zamiluje jo! Kůň. Jo! Miluju tu tak písničku yes! Od Sviráka. Yes, jo, tak jedno. To miluju úplně. Ježíš, tak tohle vůbec nevím. Tak nevadí. Tak pojď ještě. Dali jsme koně, to je paráda. Ježíš Maria, ne, počkej. Najednou ti dojde, že se chováš jak ten blázen. Ne. Kdyby jsi viděl, co tam je napsaný. Co tam je, tak pojď ještě. Ježíš. Počkej. Ne, vůbec. Ne, to jsem úplně marná. To vůbec nejde, hele, už je to konec. Time's up, konec, tak pojď tak to tak počkat, odhalit. Jo, tak to první byli přátelé. There for you, že jo, no. Just be Bieber. No, to neznám, já vůbec nevím, co to je happy, písničku. Tak to jsme no, to bylo, pevnost bojat, to... nevím, jakou má no, znělku. No, já taky ne. Já teda počkej, taky ne. To. Tak dobře, já ne. Tak co, dobrý, tak další challenge. Já jsem vždycky chtěla jako kariéru zpěvačky, no. Já jsem o tom hodně vážně uvažovala. A my si dáme